Srdečně zdravím a vítám vás všechny ve znamení ryby u výkladu na měsíc listopad. Děkuji všem za přízeň. Tentokrát jsem zvolila karty Lenormand, které se dávají vždy jenom hlavou nahoru. Takže si vyložím pár karet. Vítám samozřejmě ženy i muže. Tentokrát to bude společný výklad. Takže mužům se omlouvám, že budu možná hovořit více k ženám než k mužům. Tak, vezmu si ještě jeden balíček. Tak, už jsem tady. Tak. Hodně se tady u těch výkladů na listopad objevuje symbol kosy, to znamená prostě pokosit, uklidit. Uvidíme, jaký význam to bude mít u vás. Každopádně je tady krásná energie lady, muži se tam dají mladého muže. To jste vy v takové hezké energii spolu s liškou, to je taková trošku vychytralost. Trošku takový mlsný jazyček, který se bude týkat peněz. Na spodku balíčku jsou peníze. Peníze a pod tím je karta květiny nebo lilie. To číslo vypadá také různě jinak. Také se nám tady ty karty opakují. Čili mám pocit, že v listopadu budete hodně řešit finance a opět tady máme takhle dva symboly stejné vedle sebe kniha. Je to nějaký problém s penězi, i pod tou knihou je karta měsíce. Něco, co je ukryto, uzavřeno, řekla bych, co se vám nechce úplně otevírat, ale je to svým způsobem snaha o to vyčistit vaši zahrádku. Vaši zahrádku, kde vnímám tu kosu možná odstranit to, co tam nepatří, aby tady byla krásná energie ve vaší rodině. Je tady ten prsten. Prsten a vedle jsou sovy, což je symbol pro komunikaci mezi lidmi, kteří k sobě patří. Je tady i dopis, také, no to je neuvěřitelné, dvakrát další obrázek. Je tady dvakrát vlastně ze dvou balíčků různých. Takhle vypadají ty karty, dopis a dopis. Čili v listopadu obdržíte nějakou zprávu, která vyjasní možná vaše finance, možná, že ta kniha, že může znamenat účetní knihu, kdy velice chytře se zbavíte něčeho, co vám tu zahrádku kazí. Je to hezký výklad teda na listopad, musím říct. Jako kdyby se vám prostě podařilo v tom listopadu na základě určité zprávy odstranit nejasnosti, co se týče peněz. Protože na to půjdete velmi chytře. I s takovou relativně, je tady sice liška, ale já tu lišku vnímám spíš jakoby chytře, co se týče financí, než byste spekulovali, ale budete se snažit, aby jste si s těmi penězi dobře naložili. Takže listopad bude bych řekla, hodně o financích, o komunikaci ve vaší rodině, o to vyčistit si účetnictví, vyčistit si tím pádem i vztahy v rodině. Jsou tady krásné karty, takže pojďme si to k tomu ještě doložit. Ano, točená trojka pohárů. Šestka pentaklů, ano.
Tak jak jsem říkala, vyčistit si tu účetní knihu, tak tady opravdu energie má dát ti dál, aby vše bylo v rovnováze. Budete se snažit odstranit ze svého života nepříjemnosti, které opravdu se týkají té nejužší rodiny, dětí, komunikace, a to tím, že si uspořádáte lépe vaše finance, že odstraníte nějaké nejasnosti. Tak pojďme dál ještě. Je to něco, kvůli čemu jste se nemohli vlastně pohnout dál ve vaší rodině, v té komunikaci, kde možná, že tam něco drhlo, je tady otočená trojka pohárů mezi tím symbolem toho prstena, já to ukážu, což je symbol pro svazek, nebo také tady vidíte hezký obrázek. Čili mezi tou knihou, kde jsem říkala, že trošku vnímám možná účetní knihu, kde je něco trošičku jakoby zakašírované, nebo se s něco skrývá, nebo něco, co jste nechtěli vidět, řešit, co vám bránilo být v lepší náladě komunikaci vlastně v rodině, tak díky určité zprávě nebo určitým informacím se vám to podaří vyřešit, ale nevnímám to tak, že byste to vychtěli, nebo primárně, že vy byste pro to něco udělali, ale že k vám prostě doputují nějaké informace, možná okolnosti. No, otočený král pentaklů, už to tady vidíme. Ano. Opět se budou, tak jak jsem říkala, že se to týká hodně rodiny, tak se to týká opravdu rodiny, vztahu. Muži si tady dají ženu, otočenou královnu pentaklů. Vlastně ten váš protějšek asi nebyl úplně spokojený s financemi, se zabezpečením, s tím, jak ta rodina funguje. A vy se budete v listopadu snažit to odstranit tím, že si na to posvítíte, že budete hledat světlo k upřímnosti, k takové, bych řekla, opravdu čistotě, i když mám pocit, že úplně nebudete vy do toho vkládat energii z vlastního rozhodnutí, že byste se teď rozhodli, že takhle to bude, takhle to udělám, jako kdyby vás prostě nějakým způsobem okolnosti přiměly, buď ta rodina, nebo možná i nějaké úřední dokumenty, no. Co poháru? No, máme tady pár, to jste vy, královna pentaklů. Je to ta hezká energie i pro vás, pro muži. Je to ta hezká energie, tak jak jsem říkala, že tady lady. Vy opravdu se budete snažit vyrovnat si finance ve vztahu k vašemu protějšku. Bylo to něco, co nebylo v pořádku, co vám bránilo v komunikaci, protože vám ta komunikace s ostatními členy rodiny chyběla, tady pětka pentaklů a ty sovy. Vám chyběla láska. Která prostě na základě tady vyjasnění si těch financí budete mít možnost být ve své energii znovu. Nabídnout pohár, mít otevřené srdce. Ale nemám z toho pocit, že by jste to takhle jakoby že byste měli takový plán na ten listopad, že takhle to bude, takhle si to udělám, aby dobře bylo, že
vlivem, já trošku tady v těch, jsou tady dvakrát zprávy, jakoby vlivem možná toho účetnictví v těch knihách, že dobře dopadne, nebo vlivem nějaké zprávy, něčeho, co k vám doputuje, bych řekla, že s tím ani nepočítáte, že to bude taková významná zpráva, je to tady dvakrát, že vás to utvrdí v tom, že tak, jak to teď budete, jak to teď řešíte s těmi financemi, že takhle je to správné, že odstraníte nejasnosti a tím pádem se vám poštěstí lépe komunikovat s ostatními členy rodiny nebo s partnerem. Na spodku balíčku je točený rytíř poháru, trojka holek. Ano, je tady mocenská energie vítězství, oslavy, čili listopad bude pro vás, tak jak jsem tady v úvodu říkala, moc hezká, příjemná energie, dostaví se nějaký příjemný okamžik díky tomu, že budete řešit finance, tady zrovna těch kartách Lenormand jsou peníze symbolem ryby, takže máme tady ryby. A i ESO poháru, že shodou okolností prostě ten listopad bude váš měsíc, kdy budete sami ve své energii, budete spokojení, že se vám něco dobře podařilo v oblasti peněz, což ovlivní nadále příjemnější, pozitivnější komunikaci v rodině s partnerem, tím, že vy tou kosou odstraníte ty věci, které tomu bránily. Co vám karty radí? No, tak ten prsten je tady dvakrát, to je neuvěřitelné. Prsten je symbolem svazku, manželství, nebo něčeho, co se také uzavírá. Zrovna vlevo na tom obrázku je tam opravdu symbol svazku, jakoby rodiny. Čili opravdu je to mocenská energie, ta pětka pentaků tady mezi těmi dvěma kartami znamená, že buď se něco rozsype nebo chybí, ale tady je to spíše, že vám chyběl vztah, chyběla vazba, komunikace v rodině s partnerem, s partnerkou, s dětmi. Čili bych řekla opravdu, myslete na ten váš svazek. Pokud uvažujete někdo o tom, že si někoho vezmete, je tady dvakrát prsten, tak je potřeba si vyřešit finance. Finance ohledně toho partnera, na kterého si myslíte. A to tak, aby ten partner byl spokojený. Jo, aby byl spokojený, aby se vyřešily nejasnosti ohledně peněz. No, takže co vám karty radí ještě? Rakev. Opravdu tady máme za svěrné rovině, tak jak už v hodně výkladech, tady kosu a rakev. Prostě odstranit ty problémy a pohřbít je, uzavřít je. Ano, mraky. Odstranit definitivně překážky, mraky, to, co vám tady vlastně celou dobu kazí tu rodinnou pohodu. Tak, mějte se.